Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska tady budou další PC setupy, protože minulý PC setupy se vám moc líbily, takže za to jsem moc rád. A můžeme jít rovnou na to, takže tady máme první setup. Klávesnice, Glorious model Home, HyperX a notebook, klávesnice, jasně, takže v poho setup. Tady máme monitor, další monitor, klávesnice, tady mám pesk, ovladač, myš, dvě klávesnice. Jo, tak to docela v poho, no jako, dnes jsem nevypadal úplně dobře, ale tak jako. Tady mám nějaký monitor LG, klávesnice a myš, tady má nějaký PC. Pěkný taky, jo, tady má takhle, takový celý, jo. To je pěkný, stop. Jo, tady má to. Tak, tady má monitor Asus, klávesnici, HyperX, nějakou myš. A notebook. Jo, tady má kable. Jo, takhle. To má Nikle, je skoro stejnou jako já, která má bílou, já mám černou. To existuje, jo. Jsem nevěděl, že takhle můžeš nabíjet tohle radša. EPS5, jasně, mikrofon. Tady má monitor. Jasně. Tady, jo, no, dron. Tady má drona, sluchátka. A tady má notebook, další notebook. Tak je dobrý. Vlastně takhle to tady má. Tak. Je to nějak rozmezné, ale tak. Tady má monitor, klávesnice, myšku. Tady počítač, tady sluchátka. Jo, pěkný taky. Káble. Vlastně tady má. Ježiš, repráky, klávesnice, má asi Xbox, nevím. Sluchátka, mobil, Glorious model O. A jasně, tady má nějaký brýle, jo, vlastně. Tak. Zadu. Takhle počítač. Jo, no, tady jsou taky už. Jo. Jasně. O, tak to je pěkný setup, tady má tři monitory, dvě klávesnice, dvě myši. Tady má, ježiš. Má tady mikrofon, repráky. Jasně. Takže. Tak, tady jo. Tady má další, tady máme, tady má ten playstation, tady má ten monitor, myš a klávesnice, tady má PS-ko tam. Jo, takhle. No, tady má monitor, druhý monitor, klávesnice a to podložku, jasně, taky pěkné, no. Jasně, Asus, tady druhý monitor. Jo, monitor, notebook, pardon. Vlastně tady má takhle klávesnice, dvě myše, sluchátka, nějaký tablet, mikrofon. Tak, pěkný. O, tak to je luxusní, to je pěkný. Tady má takový to počítač, hezky. To je pěkný, no. Tady má hezký kameru. Jo, to je pěkný, no. Tady má židli, no. O, taky. To je pěkný. Má taky dva monitory. Mikrofon. Klávesnice. Tady má podložku. Jo. Vlastně,
monitor. Prima. Klasnicu. Sně myšky. Tak tady, dražší. Jasně, tady. Tady má nějaký mobil, to je asi iPhone, nevím. Pak tady má klávesnici, monitor, notebook, sluchátka, myš, no. Tady nevím, co to je, to nevím. Tady má myš, co to je kávovar, nebo co to je. Však mi lidi opravte, ale vypadá to jako kávovar. Tak ten nám ukáže. Jasně. Tak takhle nám to ukázal na videu. Jo. To je pěkný. To je pěkný, to je hodně, hodně pěkný. Jasně, tady je další. Tady má. Notebook. Jasně. No. Kdy jako. OK, to je pěkný. Tady má monitor, druhý monitor, nějaký pěkný mikrák. Vlastně to je na streamování. Jo, tady mám. To bude už nějaký youtuber. Dobrý to vypadá. Bo nevím, ale to. Je pěkný počítač. Pěkný, pěkný, no, ale streamuje, protože má ten Stream Deck. Myslím, že to je Stream Deck. Počkej, jo, tady je ze zádu. Takhle, jasně. Tady má nějaký věci. Jasně. Takže. Tady má nějaký další. Tak, tady má nějaký, jo, to má jasně na sluchátka, monitor pěkný, počítač, no, pěkný počítač, tady má od PSK, AirPody, myslím, tady má pak ty hodinky, myslím, Appleový, Apple vočky, myslím, tady má káble. Pěkný setup. Tady máme další setup. To je pěkný setup. Tady má mikrofon, tady má to. Tady má takhle, jasně. Dva monitory. Jo, pěkný, pěkný. A tak tohle to je pěkný. Tady má dva monitory, tady má volant. Ale to má úplně stejný volant, taky já. Akorát nevím, proč má na tom volantu tady pak tohle. To teda nevím. Ale jinak pěkný. No to když tak nevím, proč to má. Můžete když tak napsat proč. Tady další. To je taky pěkný. Logitech. Jo, pěkná, pěkný, pěkný. Má RTX-ku 3070. Pak tady má nějakej to. Jasně, jasně, jasně. Tak. Hej. Tak. Tady má počítač. Co to je? Tady má. Ten má nějaký kabely a tady je další setup. Má, jak tady má ten, jak tam má ty sluchátka. Počítač, nějaký postavičky, Minecraft, jasně. Pěkný, dobrá myška, pěkný setup. Tak, tady má další. Monitor. Klávesnice, myš, GeForce RTX, tam taky má. Jakou má RTX? 3060. Tak jasně, tady má Wi-Fi, tady je další, no tak. Tady má Wi-Fi, no, počítač. To už jsem asi koukal, ne? To je on. Nebo ne? Jo.
Tak, tady má další. Tady má sluchátka, tady má monitor, myš a klávesnici. To je jasně pěkný. Tady má myš a tady další. Tady má počítač, mikrofon, dvě sluchátka a to a tak. Tak lidi, zase to vypadá, že je úplně všechno. A když tak, kdybyste chtěli zase další, tak tam dejte zase lajčíky a udám když tak další. Tak jo, mějte se a ahoj!